Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Johnny Priorino a já vás vítám u další epizody Pokémon Go z Prahy. No dámy a pánové, přišel ten čas, kdy musíme udělat průlom v našem výzkumu a tu field research už máme konečně 7 dní za sebou, to budeme mít všechno hotové. Je to tady, nějaký claim reward tady mám, nějaká mytická bytost se mi spavne, nějaký Pokémon. No a budeme mít rovnou 7. nálepku, takže se rovnou podíváme, co je v té krabici, protože já ještě nemám vůbec tušení. No ale pojďme na to, claim reward teda, takže to je můj úplně první, jakoby, encounter, odměna encounter, takže ani nevím, co se mi tam objeví. No hey, good job, no děkuju, takže děkuju profesore. Co tady je, keep up the great work, tak mi ukaž, co jsme teda zjistili. Oh, Pokémoní encounter. Magikarpa jsem dostal a takového velkého Magikarpa. No ale to vůbec nevadí, protože přece jenom jeden ze speciálních researchů je, že musíme získat celého Garadose, tak pojďme na to, 6 candy, gimme 6 candy, fajně, 6 kilometrů právě ušetřeno. No a teďka, ale ten pořádný breakthrough chci vidět, to, že jsme získali jednoho magického kapříka, to nic, ale teďka konečně si otevřeme celou tu velkou krabicu, breakthrough, super, takže 2000 dustů, 20 pokébalů, 3000 XPčků, no a nějaký Pokémon se nám tady spavnul. Většina z vás už asi ví, co to je, ale tak uděláme to trošku napínavější. Je tady Moltres, to věřím, že spousta z vás, co ho nemá, tak jste teďka úplně nejvíc pekelně rádi. No my, co už ho máme a několikrát, tak tady tohleto opeřené kuřátko teda nic moc, ale lepší, než kdyby to byla třeba Abra, že jo. No mě by teda zajímalo, jestli může zdrhnout, protože mě zatím jenom vyskakuje. No, máme naštěstí nekonečnou míčku, no nekonečno nějakých 100-200, ale jestli mi pláchne, tak to bude průser. Tak zkusíme to takhle. Co? Jedna, dva, já? Nic. Kurník, tak pojď na pineup třeba, když se ti nechce na zlatou malinu. My jsme vlastně mohli vzít ultrabal, že? Když je to ta legendárka. Výborně. A je doma. Tak jo, nice. Takže Moltres chycen, 120 XP-ku, je aspoň nějaký mega dobrý. Wonder, HP, impressed by stat. Takže HP na 14. Nic extra. No a teďka je tady něco extra? Nic. Ale byl tady průlom teda ve výzkumu, což je fajn. Sice mi to trvalo trošku díl než všem ostatním, ale to nevadí. O dva dny. No jinak dámy a pánové, furt tady máme 8-bitové ikonky všech Pokémonů, což mě se teda hrozně líbí. Nikde zatím není řečeno, kdy tady tenhle ten apríl má skončit, ale já si moc ani nepřeju, aby to končilo, protože mě se ti Pokémoni víc líbí v té 8-bitové verzi. Přece jenom je to vzpomínka na staré videohry, jako Pokémon Blue, Pokémon Silver, Pokémon Emerald a tak dále. Všechny ty let's play, které už znáte z mojeho channelu, tak tady tyhle ty ikonky jsou z Leaf Green a Fire Red, což je v podstatě let's play, který bude jako další na mém kanále, takže doufám, že se na to těšíte. Samozřejmě je to generace číslo 1, ale Leaf Green a Fire Red má ještě jednu výhodu, že tam se potom dá jet ještě do Johta. No a když jsme teďka u té gen jedničky, tak v Pokémoním infomailu, co prostě Pokémon Company tak rozesílá, byla zmínka, že 10., což je v podstatě za 3 dny, má být nějaký event, který oslavuje Kanto Pokémony, což znamená generace číslo 1. Co v tom eventu bude, to nikdo netuší, ještě není vůbec žádná zmínka. No ale 10. tady má být nějaký tajemný event. V podstatě už za 3 dny, tak já tak čekám, že už teď za 10 minut na kompu tam budu mít zprávu od Pokémon Go, kdy vysvětlí, jaký to bude event. No ale pokud to dneska nebude, tak aspoň víte, že 10. se máte na co těšit. Tak jako tak. 15. je samozřejmě Mareep event, je Community Day, kde máme Jozívky samé, Mareepky, no a Shiny Mareep, jako, sorry, ale ten je úplně, ale úplně nejvíc awesome, prostě je celý růžovej. No a už víme, co Ampharos bude mít za speciální move, a to je Dragon Pulse.
Takže Shiny, růžovej, Ampharos, který má dračí útoky, no to je docela hodně zajímavý psycho a na to se já hrozně moc těším a doufám, že vám všem se podaří 100% IV Josefek, Ampharos, no a teda ještě jednou 15. což je příští víkend. No a během tady tohohle eventu samozřejmě jako vždycky 3-hodinové lurka a tentokrát novinka, že vajca se vyběhají 4x rychleji, to znamená 10-kilometrovka bude za 2,5 km hotová. Jinak všichni ještě moc dobře víte, že už je tady nový legendární Pokémon Latias. Ten je pro Evropu a v Americe mají Latiose, což je teda ten synek. No a tady tihleti dva Pokémoni se 8. května přehodí a my dostaneme chlapáka Latiose a Latias odletí zase do Ameriky. Takže nezoufejte, budeme mít oba, dají se samozřejmě oba dva chytit. No a 22. je tady samozřejmě Den Země, no a Niantic společně s Mission Blue pořádá takzvané clean-up eventy, to znamená jakože uklízení planety Země, no a u nás to asi nikde nebude, předpokládám, že to budou mít jenom všude v Americe, a je to něco takového, že tam se jakoby trenéři čeknou a bude se prostě uklízet, jestli to tak nějak dobře chápu. No a teďka ta finta, která je pro nás důležitá, pokud se tady tohodle uklízení zúčastní 1500 pokémonních trenérů, tak budeme mít dvojnásobný Stardust za Grass, Water a zemní pokémony. A pokud se tady tohodle uklízení naší matičky Země zúčastní 3000 a víc lidí, tak budeme mít trojnásobný Stardust za Grass, Water a Ground Pokémony. Samozřejmě tady tyhle ty bonusy, pokud se je podaří získat, tak budou trvat 48 hodin. No a teďka, když se tady podíváme na tu mapu těch eventů, kde to probíhá, tak nejblíž je to tak v Monaku nebo v Belgii. No a na Česku a na Slovensku nic není, takže pokud se chcete zúčastnit, tak do Monaka, good luck. No a dámy a pánové, to bude pro dnešek asi všechno. Bohužel jsem ještě neměl možnost raidovat Latiose, ale to se brzo změní, takže konečně jsme udělali aspoň průlom v našem výzkumu, získali Moltrese a hlavně Magikarpa, takže máme dalších 6 candy, což je úplně mega. Takže dámy a pánové, 10. nějaký mysteriózní event, o kterém teda ještě nevíme vůbec nic, sledujte sociální sítě od Nianticu, Pokémon Go a samozřejmě ode mě, což je facebook.com/Brayscream, pokud se chcete dozvědět, co nejdřív, o čem to bude, protože já samozřejmě okamžitě, jak se něco dozvím, tak to dám na svoji fanpage. No a 22. teda Den Země, 15. Maripci, Shiny Josefové, Community. Tak jo, dámy a pánové, mějte se moc krásně, pište básně a já se s vámi uvidím zase v další epizodě Pokémon Go s Prajou. Tak jo. Čau zatím.